Pan Novák, Marek, Míša, Liška, Kristýnka, Joža, kousek kapely Štěpán, Ela, Krásová Šár. To je hrozný, jak si děti dělají nepořádek. Za našich časů to nebývá. Aha, dobrý den, paní Strácová. Nemohla byste dneska odejít? My tady máme právě divadelní představení. A řekněte mi, kolik to mám udělat. Třeba zítra. Zítra to nemám čas, rozumíte? Prosím. Fakt. Co má s váma dělat? Tak, vítám vás na našem představení. Páni správce. A tak vás tady. A hele, co je to tamhle za kytičku? Ta je krásná, tak si to radši zopakujeme. Co nesmíme dělat? Spuštit bonbona. Správně. Bla, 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 bla. Jo, a nesmíme mluvit. Správně. Máme mít vypnutý mobily. Správně. Tak vám to tady radši nechám. A prosím vás, rodiče, co dneska uvidíte doma, opravdu neopakujte. A příjemnou zábavu. Co se vezeš? Ale to nejde v tomhle rámusu. Teď to určitě půjde. Ale mně to nevadilo. A vidíš, a už se taky vezeš. Jdeme novou hru. A teď vyhraju. Ježišmarja, kdo to zase je? Vám snad nejde zvonek. Už 2 měsíce. Dobrý den, paní správce. Dobrý den. Co se děje? Jak jsme spolu hráli na dvoře ty kuličky, tak 3 mi schází, nemůžu se pořádně dopočítat. Tak to asi neumíte počítat. Chcete strašit, že jsem nechodila do školy? Asi jo. Tak milá paní, aby bylo jasno, s vámi už kuličky nikdy nehraju. Jste pěkná švindlička. Ježíš, kdo to byl? Ale správcová je nějaká divná. To neznáme. Ježíš, to je hodina, bych asi měla jít uvařit oběd. Ne, ještě ne, ale chvilinku, za chvíli vyhraju a já ti pak ze vším pomůžu. Tak jo, ale jenom chvilku. Mami, já se tak těším na ty jahodové kredity. Teta. Ahoj, Myško. Přijal si na narozeniny. No jasně. Tady mám tu CD Beatles a dáreček. Teta, ty jsi tak hodná. Mami, já se tak těším na ty jahodové knedlíky. No, já jsem zapomněla. Mami, ty jsi zapomněl uvařit oběd? No, my jsme s paní správcovou hráli na dvoře kuličky. Mami, ty jsi hrála kuličky? Co, to může každý dospělý. A ještě, co je na té historce nejzábavnější, tak, že přišla pak paní pošťačka a oni začali ponijázet bramborama. Protože nám chtěla ty kuličky sebrat. Taky byla taková legrace. Čím jste jí házeli? Bramborama. Tady je to Ahoj všichni! Nauč to, dámy. Jsem rád, že vás tady vidím v tak veselé náladě. Neumřel vám snad někdo? Dědo, kudy jste přišli? No, ono bylo v ložnici otevřený okno, tak jsme byli líní a hezky jsme si to zkrátili. A dědečku, není oběd, jo? Já vím, zase si hrála kuličky. No jo, no. No doufám, že jsi aspoň prohrál. Ne. Jako vždycky. No to víš, Dědo, už si dočetl tu knížku, co jsem ti před měsícem dala? Musela by se mi vrátit už do knihovny. Ta knížka byla moc hezká. No víš, ty se možná budeš zlobit, ale já jí s panem Novákem vyměnil za zavírací nůž. Hezký, co? Má
Dědo. No jo. No, kdybyste měl ještě něco na výměnu. No, a za co byste ho vyměnili? Koukejte, co je tam, no. Koukejte. No, nová. Dobrý, co? No. Dej mi to. Dědo, už ne. No jo, no. Já jdu vyprovodit pana Nováka. No tak čau, děti. Teda čau, dospělí. Ježíš, vám snad nejde ten zvonek. Jak jsem říkala, nemáme čas to opravit. Ježíš Maria, co se ti stalo? Ty jsou hezký, my je vyzkoušíme. Klikaj. Ne, nevyzkoušíte. Proč ne? Tak my tě aspoň pohlídáme. Nechala jsem doma tatínka samotnýho a když jsem přišla domů ze školy, našla jsem v bytě hotovou spoušť. Tatínek říká, že si s panem králem házeli vlaštovky. A ještě, aby toho nebylo málo, všechny stěny mi pomalovali Pokémonama. Johanko, sedně se má dneska narozeniny. Možná ti to zveselí náladu. Co tady hulákáš jako na lesy? Slíbil jsem, že mi pomůžeš vyzdobit byt a já čekám a nic. No, podívej, já už to tady mám nachystat. Ale já jsem dostal takovou super hru na počítač. Já to jenom dohraju a hned to udělám. Dědo! To musíš pochopit. Dědo! Ahoj, byly otevřené dveře. Kristýnko, slíbila jsi mi kapelu. No, víš, tady. No, víš, všem narostly prasečí rypáčky a teď se musí doma léčit v posteli. No, v posteli. Ale umí perfektně hrát na flétnu. Štěpánku, mohla bys nás veselit náladu, nám je tak smutno. Rád, ale nejdřív mi řekněte, proč jste tak smutný. Náš táta běhá po domě v zablacených botách a mamince říká, že to dělá schválně, aby se ho brzy našli. A proč to dělá? Protože mamince říká, že... Abyste ho brzy našli? Přesně tak. No, to je ještě dobrý, ale náš táta rád vystřihl obrázky z papíru. A pak to u nás vypadá jako v papírnictví a ani po sobě si to neuklidí. To je ještě dobrý, ale můj táta dneska skládal mojí písamky, vlaštovky a házal je s panem králem z balkonu. A potom mi pomaloval všechny stěny Pokémonama. Nebo Batmanama. Ne, Pokémonama. To je ještě dobrý, ale můj táta, když přijde z práce domů, hodí batoh do kouta a do večera jezdí s klukama po vsi. Maminka se pak o něj bojí, protože mu nosí přilbou na hlavu. Ale Štěpán, náš děda, mi slíbil, že mi pomůže vyzdobit byt a je čekám a nic. Omluvte mě. Mami, máme aspoň občerstvení. No, na něj jsem taky zapomněla. Ale počkat, já mám nápad. To jsem teda zvědavá. No jasně. Máme tady šlehačky ve spreji. A tak si stoupnete a a takhle si stoupnete. Trošku dál a budete se strefovat do pusy. Ještě kousek dál. Otevřít pusu a vyškot kouskem. Zatřepeme a...
Děti, na to už se nedá koukat. Země. Seřadit podle velikosti. Vy to znáte tak, pokažte, v pořádku. Teď uděláte hezky vlevo, vlevo. Ježiš, já už jsem z toho celá popletená. No prostě čelem do hlediště. A teď mi teda řekněte, ty běháš doma po bytě zablácený potok. Johanko, jak je to s tou písankou? Ráda vlaštovičky, ráda? Ne. A Myško, ty plníš vždycky, co slíbíš? Ano. A Kristýnko, jak to máš ty s tím stříháním? Povídej. Uklízíš po sobě papírky potom. No tak pak teda nevím, kde to ty dospělí viděli. No od koho to mohli odkoukat? Jo, dávat sliby, to jde lehce. Plnit se však už se nechce. Kdyby nikdo nedbal povinnosti a kdyby se jen honil za radostí, To by topu vypadalo. a nikomu z nás by se to nelíbilo. No, zakvedla. Jenom kdo to má rád, aby mu nebylo špatně. Ne? Stále ještě ne? Až do krku, veď. To až uvidí maminky, ty budou mít radost.